Nehoda na obchvatu Vsetína zablokovala dopravu. V pondělí kolem 6:30 ráno zde havarovala 3 auta, jedno nákladní a 2 osobní. Kdo z řidičů chyboval a co bylo příčinou střetu vozidel, není zatím úplně jasné. Vozidlo nákladní Renault předjíždilo osobní vozidlo Opel, kdy při dokončování tohoto manévru došlo ke střetu právě těchto dvou vozidel. Nadále tady toto vozidlo Opel bylo vymrštěno nákladním vozidlem do protisměru, kde došlo k další srážce s protijedoucím vozidlem, a to značky Volkswagen. Jen dílem náhody vyvázli všichni řidiči i jejich spolujezdci bez vážnějších zranění. Při vyšetřování nehody byl obchvat Vsetína zcela uzavřen. U všech 3 řidičů, i u řidiče nákladňáku, i z Oplu, i Volkswagenu byly provedeny dechové zkoušky, u všech byly negativní. Předběžná škoda na vozidlech a dopravním zařízení se odhaduje na 70 tisíc korun. Na obchvatu se podařilo dopravu zcela, dá se říct, otevřít těsně před 3:15 dopoledne.